Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9, plus, odčítání 11, minus, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle obrázku, doplňte příklady a vypočítejte je. No, tohle jsme ještě nedělali pro jistotu, se zeptáme Matýska a Matýsek nám na své kouzelné tabuli ukáže, jak to máme dělat. Vidím stavbu, stavbu z červených krychliček. Matýsek počítáním zjistil, že jich červených je devět, teď počítá modré, ale odsunul si tady tu jednu, protože byla takhle schovaná, a teď červené a modré sečetl dohromady tady to dělá pěkně po jedné krychličce a zjistil, že jich je dohromady 14. Dobře, jdeme na to. Tak, červených. No, Matýsek to počítal po jedné, já si myslím, že my umíme sčítat a umíme to použít. 4 plus 3 je 7 plus 2, 9. Výborně. Tak, modré. Tady jsou tři, Jedna je trošku schovaná tady a jedna tady, takže 3 a jedna a jedna rovná se 5. Tak a teď to Matýsek spočítal dohromady. K červeným přičetl modré, ale trošku si tu stavbu rozložil, ty modré, a k tem devíti přidal tu jednu schovanou, aby měl 10, a tu stavbu z modrých rozložil na jednu, a tady mu ještě čtyři zbyly. Takže když to dal úplně celé dohromady, takhle, tak jich měl 10 plus 4, 14. Bezvadný. Bylo by docela zajímavé tuhle tu stavbu opravdu z krychliček postavit. Zkuste to. No a až to vyzkoušíte, pokud máte nějaké krychličky, zkuste i tu druhou část. Může být stejně zajímavá.